trošku rozhození tím lovem. Mě si kolegyně bude schopná zavolat. Vidíte, má koncept pařátek, má trošku peří. No, to je prostě lov. Tyhle ty říznáči, to jsou dneska naprosto běžný městský holuby. Je to původně plachý lesní pták, dneska se nastěhovali do měst a jsou dneska pomalu víc než ty běžní, jak zvají ty věžáci. No ten je úplně mimo, drží to peří pařátu, vidíte? Tak. Oni totiž, když loví kořist, tady ti letí pozor, tak potom dostanou do pařátu takzvaně loveckou křeč. A pokud mají tu křeč, tak jsou tak trošku jako mimo a nejsou schopni s námi nějak reagovat a komunikovat, dokud ta křeč nepovolí. Takže viděli jste s ukázkou lovu. Tak kolegyně se teďka tyhle dva pokusí zavolat. Jestli to bude teda. Tady ti přiletí pozor. Tak už je asi pomalu přiváž, že máme na to půl hodiny, abychom to všechno stihli. Takže tohle přivážeme, ještě zavolá toho druhého, Alberta. A potom vyberu tady nějakých třeba 20 dětíček vyberu. 10 kluků, 10 holek, ale ustupte, už jste zase moc dopředu, ustupte. Nebo budeme vítat přes ně a bude zle. Ustupte děti, taky tady ta malá slečna, dozadu pojď dozadu. Děti, dozadu, stačí dát ti blíž, dozadu. Nebo se nám ty party zase porvou a bude zle. Tak prosím vás, vyberu 10 sleček a 10 kluků. Kdo chce, ruku, já budu vypít. Začneme teda slečnama, no? Tak pojď, ty pojď ke mně. 3, 4, 5, teďka 6. Ustupte, musím ustoupit. 6, ještě nějaká slečna. Teďka holky. 7, 8, 9, pojď taky, pojď ke mně, pojď. Tak pojďte, vybraný, tak zhruba 10. Stačí, byl vybraný. Tak a teďka vybereme 10 kluků, ano? Kluci, zvedněte ruku dobře. Takže 1 a pojďte sem. 1, druhý, 3, 4, 5, 6, 7. A prosím, dáte propisky? Pojďte ke mně. Děti víc nemůžeme, vás tady strašně moc a to prostě je. Pojďte ke mně, děti, pojďte ke mně a poslouchejte. Budete s tím dravcem lítat. Jak se lítá? Dostanete rukavici na levou ruku, lítáme na levou. Proč na levou? Jsme většinou praváci. Tak, aby ta šikovná zůstala volná. Proto lítají na levou. Dostanete rukavici, tedy natáhnete si ji tu rukavici a tam dostanete kousek masa. A ruku děti takhle zvednete, jako semafor. Ruka bude co nejvíc, takhle vysoko, protože to je pro toho dravce to pidílko, věte? Okay. On je radši na vyšším místě. Ruka takhle, tak bude tady. A ten ruku dolů, tak vám přistane třeba na hlavě. A to nechcete. Slečni jdou tam, ne obráceně. Já půjdu tady o to mikrofonu. Slečni jdou tam a kluci jdou sem. Slečni jdou tam. A kluci sem, pojďte. Máte rodiče? Tak jo, ten bude za mě, kluci za mě, ten šprtní takový. Levou ruku. Myslí tam strč, takový zvedni, jak ten semafor. Už letí, pozor. A už letí, Várný, je to Várný. Ty se vrátíš ke své tady třídě, další pojď. Ke své třídě nepřikáže, se nezrát takhle. Přes rámeno se díváš takhle. Chci natáčet. Možná to dám na YouTube. Víc si brát nemůžeme, protože každý příjezd znamená odměna. Otočo. Prosím vás, Várný mu je 19. Už lítal tisícům dětem. Školy, školky. Zatím sežral pouze jednoho malého kluka. On by ale zlobil. A byl teda z Proseka, jestli to nevadí. Držíš ruku nahoru. Otoč ho, tam ať kouká. Otoč ho, ať kouká tam. Celý se otoč. Ještě se toč. Dobrý, vrať se na místo. Pojď levou ruku.
Ruku do pěsti zavři a drž. Trošku níž, aby nesklouzl. Tak, otoč ho tam zase a nech ho odletět. A křičíme, Barney! Děti vy ne, jenom ten jeden, kam má přiletět. Tak, další pojď. Tohle ruku druhou. Tak, pořádně ji tam nasaď. Rozloučil se s maminkou, učitelkou, rozloučil se, z rukavicí. To je prosím vás ta lovecká křeč, jak jsem říkal, drží to peří. Právě u malých dětí se nám stává, že držík na z té malé ruky to stáhne. Ruku nahoru drž, nahoru. Tak děti dejte spíš ruku do pěsti, aby vám nemohl tu rukavici stáhnout. Otoč ho, ať kouká.